Ahoj, zdravím tě u dalšího videa a dneska zjistíme, jestli dokážu přežít se 100 na den. Můj budget bude pouze 100 korun a za to se budu muset najíst na celý den. Tím myslím snídaně, 2 svačiny, oběd a večeře. Je okolo 8 ráno a tady s mým budgetem 100 korun budeme teďka do Alberta a pojďme si koupit snídani a svačinu. Takže ještě se vám ozvu. Vyborci, jsem Albertu a asi se vemu nějaký jogurt a nějaký rohlík a ke svačině se vemu asi banán, takže jdem pro to a uvidíme, kolik to stojí. OK, borci, tady je jogurt za 7 korun za 8, takže se ho rovnou vezmem a jdeme pro rohlíky. Rovnou jsem si vzal 2 rohlíky, jo, takže za 6 korun, neber to a teďka si jdu pro banán. Bych si Red Bull, protože ve slevě za 32 korun, kámo, mega dobrý, hlavně ten dobrý, že jo, ale musíme dneska šetřit, takže si tady vemu. Tady korunní mango, jo, sice to stojí 15 korun, ale je to 2litrovka a aspoň si pochutnám, takže ji beru. Jo, borci, utratil jsem momentálně 38 korun, no, jakože nevím, jestli jsem to kapku nepřepískal, ale uvidíme, no, jakože nejvíc si chci nechávat na oběd a na večeře, no, takže ale aspoň máme už i sváčů a pití na celý den, takže jedem domů a tam si to sníme. Tak jo, už jsem doma a tohle jsem si všechno koupil, takže první pití na celý den, korunní mango, mám to fakt rád, je to dobrý. Takže i když jsem si připlatil, tak si myslím, že se to vyplatí 15 korun, pak nějaký bílej jogurt za 8, 2 rohlíky k tomu a tady ten banán za 9 korun, takže si myslím, že to bude dobrá sváča a docela to i nasytí, takže tak. A teď si jdu pro žičku a jdeme si sníst tady mojí snídani, bílý jogurt tady s rohlíkama, takže jdu pro žičku a za chvíli jsem zase zpátky. Tak já už jsem zpátky tady i s žičkou, jo, a už mám fakt docela hlad, takže si to jdeme rozbalit, ale předtím se ještě napiju na ten hroznou žízeň, takže tak. Ty to bude dobrý jak svině, kámo. Ty krávu. Ty. No, asi to má bublinky, co? Sice jsem se kapku polil, ale už se jdeme napít. Kámo, tak to je mega dobrý. A teď jdeme dát jogurt. Tak ten jogurt vypadá hodně dobře. No nic, už s tím fakt nic dělat nebudu, prostě si to jenom sním a snad to je dobrý, takže to jdem ochutnat takhle s rohlíkem, tyjo, docela tekutý to je. Je to jako docela dobrý, kámo, chutnáme to teda. Tak jo, já si to tady v klidu sním a pak vám řeknu, jaký z toho mám pocity. Tyjo, borci, tak jsem to snědl a na to, že prostě jsem zvyklý ke snídaní si jako fakt velký jídla, třeba míchan, vajíčka, volský oka a tak jsem si docela pochutnal, musím říct. Docela mi to chutnalo, no. A třeba za hoďku můžeme dát zase tu svačinku, třeba ten banánek si dáme a snad mě to nasytí. 1 hour later. Uplynula nějaká hodinka a my si jdeme dát tady ten svůj banán, tyjo, naší sváču, takže ho tady takhle krásně roztrhnu. Jo, takhle si ho krásně voloupem. A jdem si ho dát, kámo, já upřímně teda mám rád mega banány, kámo, dávám si ho třeba do jogurtu a do různých dalších věcí, takže káš? Jo, je dobrý. Jo, fakt mi chutná, miluju banány, prostě nevím, jestli jsem na půl opice nebo tak, ale fakt jsou dobrý, takže se na ně to zasytí a v 1 si dáme v oběd. Momentálně je asi 1 hodina odpoledne a teďka si myslím, že je ideální čas oběda, takže teďka jedu něco k Vietnamcům si koupit a uvidím, co tam budu mít. Asi si koupím čínskou polívku na oběd a k večeři něco většího, takže tak. Je tady pořádný výběr, jo, kouknu. A nevím ještě, jakou si upřímně vezmu, protože jenom mám budget jenom teďka 72 korun, takže uvidím, co si vemu, no. Ale mají tady spousta, no. Hele, asi si tady vezmu tuhle chicken, tady za 20 korun, takže ji vemu a zkusíme si ještě tady něco vybrat, uvidíme. Hele, asi si tady vemu nějakou fejkovou kokosku takhle do baga za 13 korun.
jako sváča, asi dobrý. Takže berem to a jdem to zaplatit. Tak jo, koupil jsem si tu čínskou polívku, kuřecí snad bude dobrá a nějakou tu fejkovou kokosku do baga, tak snad to bude dobrý, jo, protože já už mám dneska jako takovej hlad, furt mám hlad, prostě takový divný, jo, a musím uznat, že ta 100 jako na dnešní dobu je na jídlo docela fakt málo, takže uvidím, jak to dopadne, protože na večeři mi zbývá něco přes 20 korun, jo, což není moc, jo, takže takový výrazný hlad jsem už dlouho teda neměl, no. No a teď si dám tu čínskou polívku domů vařit. Tak jo, už jsem zpátky, mám tady už připravenou takhle misku. Tady mám tu svou čínskou polívku, vybral jsem si nakonec takovouhle, jo. Tak snad bude dobrá, můžu to rovnou vybalit. A uvidíme, snad to bude dobrý, má to být chicken a nějaká zelenina, tak uvidíme. Snad to bude jaký vývar, jsem to rozbalil. OK, radši vám to takhle jenom, takhle kapku to ukážu, aby jsem to zase nevysypal. Hodím si to semka, jasně. Tady jsou ty kuličky, jo, jsou ty kuličky na vysušování. Tady máme chili, to nevím, jestli tam úplně chci. Tady máme nějakou omáčku, tu si tam určitě dám, aby to mělo kapku toho. OK, to voní česnekově. Mám si to tam borcí dát? Česnekově to voní, ale jo, asi si to... Jo, snad to bude dobrý. Ty vole, bojím se toho. Snad se potom nepobleju. Ty král, to, doufám, že to je jedlý, kámo. Jestli ne, kámo, tak se zabiju. A dáme si tam aspoň i kapku té chili. Dáme tam všechno. Tady jsou ty. Je to takhle. Kapku si tam... No, tak to jsem možná přehnal kapku. Ale aspoň to vypálí červy. Takže tak. Jdem to zalejt. Tak jo, borci, už to mám zalitý. Jako docela krásně to voní, jo. Tak snad to bude dobrý. Takhle vám to jenom kapku ukážu, nebudu to moc to naklánět. Jo. Prostě nevím, jestli to je moc dobře vidět, ale snad to bude dobrý, no. Chvíli počkáme, než se mi to rozehřeje a pak to ochutnáme, takže tak. Vypadá to už docela dobře, jo. Takže asi to můžeme mít ochutnat, takže jdem. Actually to je dobrý, kámo. Mňam. Mně to mega chutná. Já si myslím, že se vyplatilo za tuhle čínskou polívku připlatit, stála asi 20, ale je fakt dobrá. Jako, myslím si, že se na to minajím teda. No, takže my si to jdem sníst a pak si rovnou asi dám tu fejkovou kokosku, protože mám docela hlad. Už jsem to snědl. A jako bylo to upřímně docela pálivý, teď mi z toho dokonce nudle. Ale teď si půjdu dát tady tu fejkovou kokosku a jsem na to upřímně zvedavej. Protože tam jsou nějaký 2, jsou teda jako malý, takový. Ale uvidíme, no, třeba to bude dobrý, protože mám docela ještě hlad. Ta polívka mě úplně nenasytila, ale co se dá dělat? Ty vole, mě to nejde ani rozbalit. Dobře, vypadá to nějak takhle, jako takový černý banánek. Jo. What? Jdem to chutnat. Actually dá se. Není to úplně ta pravá kokoska, ale co víc chceš za 13 korun. Borci, teďkom půjdu ven a už jsem vypil skoro víc jak půl flašky. A prostě teď to bude mega divný, protože já si nebudu vlastně nic moc koupit, protože já vždycky, když chodím ven, tak si koupím pití, nějaký sladkosti a tak. A teďka si nebudu moc koupit nic, protože nám musí zbýt na večeři, takže pak se ještě ozvu a teďkon jdu ven. A few moments later. OK, tak už jdu zvenku domů, jo. A teďka ještě půjdu do Alberta si koupit večeři
a fakt nevím, co si za 29 korun koupím. Fakt nevím. Takže tak a vidíme se zase v Albertu. Tak já už jsem zase v Albertu a vůbec nevím, co si vemu, jo. Mám hlad jak svině, ale fakt nevím. Jdu hledat. Jsem tady u rýží a tady jsem našel nějakou rejži za 20 korun, takže si asi vemu. Protože asi stejně nic lepšího nepotkám a beru ji a ještě si něco vemu. Borci, jako další věc si tady vezmu banán. Vypočítal jsem si to, že by měl stát 9 korun, tak snad bude stát 9 korun. Nakoupil jsem si tady krásně banán a sezamovou rejži, jo, takhle. Takže já teďka tu sezamovou rejži půjdu uvařit a měl jsem takový nápad, že až uvařím tu rejži, tak si nakrájím banán a do toho to nahňácám, aby to mělo ta rejže aspoň nějakou chuť. Chtěl jsem si koupit bonbony za 9, ale řekl jsem, že prostě banán asi bude lepší a že to bude chutnat ta rejže asi líp, protože samotná rejže bez ničeho jaká je divná, takže tam nahňácám ten banán a bude to mít takovou banánovou chuť, takže já to jdu teďka uvařit a za 20 minut se vidíme. Už bychom měli teda vařenou rejži a teďka si tam jdeme dát ten banánek. Takže se ho zase voloupám, kámo. A snad to bude dobrý, kámo. Je to prostě ta sezamová, takže jakože já jsem zvyklý na smínovou, tak snad to bude dobrý. Jako, má to zvláštní vůni docela. Tak snad uvidíme, no. Takhle si to tam takhle nějak na to nastrouháme. Ještě tady jeden kus, banán jsem hodil pryč. A teď to tam takhle rozhňácáme. Ale teďka ještě vám ukážu, jak to vypadá. Jako vypadá to docela fresh. Takhle to vypadá, borci, nějak. Jo. Tak snad to bude dobrý, jdeme dát taste test a uvidíme, jaký to bude. Kámo. Dobrý to je, kámo, chutná mi to. Takže já si to tady v klidu sním. Tohle by byl můj celý budget, jo, utratil jsem za to všechny moje peníze za toto jídlo. Už mi zbývá 0 korun, přesně 29 korun mě toto jídlo stálo, takže jsem spokojený. A dlouho takovouhle challenge už nechci točit, protože já jsem měl takovej hlad celý den. Jako chvilku mě ta polívka zasytila, ale od 5 jsem měl hlad třeba. No, takže tak, no a docela jsem dneska přežíval na banánech, jakoby bez banánů bych byl asi dneska uvařený. No, jako docela hard challenge. Jakože, no. A pokud byste chtěli podobný challenge takovýhle, tak určitě mi můžete dát like a odběr. A pokud chcete třeba challenge, kdy celý den přežívám na banánech, teď tady dejte 30 lajčíků a můžeme to třeba zkusit. Já si to tady krásně v klidu dojím a užívejte života a čau.